Nazdárek, je pátek 21. februára, února 2020 a týden, který je strašně busy na to, co se odehrává v kulturistice, probíhá a i přesto, že ještě nekončí, tak je tady nová, nejnovější epizoda Honza Kalír podcast, která je s hostem, kterého vy všichni máte velice rádi. Je to kulturista, který pro mě osobně je objevem roku 2019. Je to kulturista, který zaznamenal obrovský progres, ať už výsledkově, nebo formu, anebo tím, jak zaujal právě vás a jak jste ho začali sledovat. Já jsem s tímto kulturistou, jehož jméno je Luboš Chládek, nahrál v roce 2019 v zimě parádní podcast, který jste milovali a pouštíte se ho vlastně do dneška. Často nás s Lubošem označíte na sociálních sítích, za což vám děkuju a budu strašně moc rád, když i tady tu epizodu moje povídání s Lubošem našerujete u sebe na Instagram stories a označíte mě Honza Kalír podcast i Luboše Chládka. S Lubošem jsem zároveň udělal několik rozhovorů během toho roku, které šly na web www.muscle-fitness.cz a zároveň byl Luboš tuším úplně prvním kulturistou, kterého jsem představil v rubrice Očima Kavlíra, která vycházela v časopise Muscle & Fitness. Lubošovi se v tom roce 2019 strašně dařilo a já jsem si ho zamiloval jako kulturistu. Musím říct, že teďka rozhodně patří mezi moje top 5 nejoblíbenější kulturisty v České republice. Nejenom tím, jak vypadá, tím, jak udělá formula, hlavně asi tím přístupem, kde bych ho možná přirovnal třeba k Jirkovi Kočvarovi a jinak tam v podstatě nikoho takového nemáme. To, jak Luboš přistupuje ke kulturistice, to je prostě ten chytrý přístup. Přístup, který znamená nějakou kulturistickou dlouhověkost, tak jako jsem o ní mluvil třeba v případě Dextra Jacksona, který oznámil, že na Olympii, to znamená, že za 7 měsíců už ukončí svoji legendární kariéru. Epizoda s Lubošem byla nahrávána online, na dálku, bohužel, nevím, jestli to bylo i z mojí strany, ale u Luboše jsme museli hodně hledat dobré místo v jeho bytě na to, aby byl kvalitní signál, který teda nakonec byl fakt asi o 900% kvalitnější než ten, kde Luboš byl původně, ale tady ta nahrávka rozhodně není 100%. Vím to, nemusíte mi to psát, nemusíte mi to psát do komentářů, vím to. Do budoucna je mojí obrovskou motivací, aby to nebylo tak jako teďka, protože vám garantuju, že takovou epizodu už nikde nevydám. Pokud by měly být epizody takhle nekvalitní po té audiostránce, tak je rozhodně nezveřejním. Každopádně tady to byl první pokus, bohužel v tu chvíli nešlo nic dělat, ale do budoucna slibuju, že to bude mnohem lepší. Pokud posloucháte Honza Kalír podcast na YouTube, tak mi prosím dejte odebírat, subscribe, aby se nezmeškaly žádné další epizody. Zároveň můžete odebírat podcast na všech mobilních platformách, jaké existují pro ty podcasty. Stitcher, Apple Podcast, Podcast Addict na Androidu nebo Spotify, které vy všichni moc dobře znáte. Já děkuju za podporu dvěma sponzorům Honza Kalír podcast, kterými jsou Foodu Bratislava, kde já a moje přítelkyně Maťa Bucková z podcastu The Buca Talks pravidelně jíme. Mají tam all you can eat raňajky, což je pro každého kulturistu vlhký sen. Úžasná, zdravá, zeleniny, přeplněná obědová menu a večeře, kde jsou například burgery. Prostě ve Foodu to šlape. Už nás podporují přes rok a jim strašně moc děkuju a budu moc rád, když vy podpoříte je, takže se k ním budete najíst. Zároveň pro vás skvělá příležitost nakupovat značky Gasp a Better Body, to nejkvalitnější oblečení ve světě kulturistiky a fitness na stránce www.fitnesshouse.sk nebo cz se slovým kódem podcast, který vám dá 10% slevu a tohle oblečení je doopravdy na celý život. Neexistuje kvalitnější značka, než je Gasp Better Bodies, takže využijte tady tu nabídku a podpořte je, protože oni
podporují mě. Moje povídání, moje epizoda, můj rozhovor, nejnovější podcast s Lubošem Chládkem začíná právě teď. Čau kamarádi, znáš tady ten pozdrav Luboši, ahoj. Ahoj. Znám, jasně. Hej, to je pozdrav, který jsi použil v nějakém videu, kde jsi se ho naučil? A to jsem viděl u Kamila, u Kamfita. Vlastně ten takhle uvádí spíš všechny své videa, tak to byla taková trošku inspirace a parodie. Aha. Ale jo, jedno svoje video jsem takhle uvedl, máš pravdu. Může být. Poprvé Honza Kalír podcast vlastně takhle online nahráváme přes aplikaci Zoom. Měli jsme tady internetové problémy, nějakou jsme to vychytali, že to je asi o 900% lepší jak na začátku, takže doufáme, že to vydrží. Snad to bude tak dobrý, že to bude poslouchat, uvidíme, doufám, že jo. Chtěl bych s tebou nahrát dvě epizody, nevím, jestli je dneska stihneme, protože ty jakoby asi taky nechceš nahrávat do 11 večer. Ale nějaký prostor tam je, v 11 většinou už, nebo po 11 chodím spát, no. Takže uvidíme, máme dvě hodinky. Chtěl bych s tebou nahrát epizodu o tom, jak prostě vyrýsovat. Což jakoby zní jako nějaký nudný téma, ale jelikož to dělá plno kulturistů strašně neefektivně, asi tak bych to řekl, neřekl bych, že zle, řekl bych, že neefektivně, tak si myslím, že tvoje odpovědi by mohly být strašně zajímavý pro lidi, protože to prostě děláš jinak. Ale to je ta epizoda, kterou bych asi chtěl nahrát až jako tu druhou, protože na začátek se jakoby hodí pokecat po roce. Tak bychom se viděli naposledy před rokem, kdy jsme nahrávali tu úplně první epizodu. Já jsem o tobě v té době věděl, že jsi kulturista, který chodí na závody brutálně vysekaný, že tě čeká rok v PCA a že jsi docela v pohodě. Ale za ten rok jsem tě poznal mnohem víc a poznali tě, jakože doufám, že každý, koho zajímá kulturistika v Česku a možná i na Slovensku, tak už tě teďka zná. A já to jakoby i tak vnímám, že tě zná vlastně úplně každý. No je to taky hlavně díky tobě, že jo, díky tvým článkům a díky tomu, že jsi o mě zajímal, že já jsem za tohle z toho vděčný a hrozně mi to samozřejmě pomohlo být vidět mezi lidma a tak nějak šířit tu svou filozofii zase dál. Je to hlavně díky tomu, potom, že se ti dařilo? Jo, jako loňská sezona byla naprosto úžasná, vlastně nejlepší, to tak řeknu, jako v mojí nějaké kariéře. A jako byl to mazec, no. Neměl jsem vůbec plánu, nebo takhle člověk sní, nějak jako doufá, že by mohl být nějaký výsledek, ale to, co se povedlo loni, to bylo opravdu něco neuvěřitelného. Poslouchá si moji epizodu s Máriem teďka? No, samozřejmě. A určitě ti budu chtít vyvrátit to, že se mi to nepovede, to je jasný. já neříkám, že se ti ta sezona nepovede, já říkám, že se ti nepovede tak jako ta loňská, protože to bylo prostě něco úžasného. Víš, vyhrát profi soutěž, porazit Molnára, to jsou obrovské věci, to je vlastně něco, co nemůže říct nikdo v Česku ani na Slovensku, protože nikomu se to nepovedlo. A jenom Lukáš Gábriš vlastně vyhrál soutěž PCA, ale nebylo to proti takové konkurenci, jakou jsi měl ty. I kdyby to bylo velmi silnou. Hej, a i kdyby to bylo o kousek horší, jak to loňský, tak pořád to bude super sezóna, pokud prostě budeš vidět. To vlastně. A ty bys si chtěl být vidět víc, protože budeš trochu větší. Takže hej, chtěl jsem tě i trochu namotivovat, protože já nevím, co by ti dal to, kdyby říkal, že jsi nejlepší. Možná ti dá víc, když řeknu, že OK, to nedokáže. Ale v podstatě, když to tak řeknu, tak ať řekneš cokoliv, tak nic se vlastně nezmění, protože já budu dělat všechno tak nejlíp, jak prostě dokážu. Tak. Nebo tak, jak teď v ten daný moment prostě dokážu. Neříkám, že třeba za rok nebo za nějakou delší dobu získám nějaké zkušenosti a budu to zase dělat o něco líp, ale teď tak, jak to dělám, teď jaký podmínky jsem si vytvořil nebo jaký mám, tak prostě jedu na 100% a budu se snažit. Takhle, souhlasím s tebou, že pravděpodobně ten výsledek nezopakuju. Sešlo se tam spousta faktorů, měl jsem trošku štěstí, oni neměli takovou formu, to už se nemusí stát, ale budu dělat maximum pro to, abych byl alespoň v té top trojce, anebo třeba i vyhrál samozřejmě. Jako ta cesta k tomu prostě je nějak naplánovaná, a prostě půjdu po ní. Říkal jsi, že jsi upravil podmínky, že ty podmínky jsou trochu jiný. Co to znamená? V čem jsou ty podmínky jiný oproti tomu, jaký byly loni tady tou dobou, takže v zimě?
No, nechodil jsem trénovat vlastně dvoufázově. V podstatě já i teď v objemu chodím cvičit dvoufázově, mám split 2 plus 1. Zdá se, že, to, že na to dobře reaguju, že to je pro mě jako dost efektivní. A dřív jsem si tohle to prostě třeba nemohl dovolit. Jo, abych měl prostě tolik času, nebo abych měl ten čas ráno a večer na ty tréninky. Takže tohle je takový to hlavní, co jsem jakoby dokázal změnit. Zmínil jsi práci, zmínil jsi to, jak děláš svoji práci, zmínil jsi třeba to, že si to můžeš dovolit i kvůli tomu, že máš víc klientů? No v podstatě jakoby je tam víc těch faktorů. Jednak mám víc klientů, jednak protože jsem měl nějaký úspěchy, protože jsem víc vidět, práci jsem nějak jako měnit nemusel, spíš jsem hledal ty cesty, jo, hledal jsem fitka, kde můžu cvičit už brzo ráno, kde už prostě je ta otvíračka a vlastně z těch práci mě celkem jakoby vycházejí vstříc, že můžu chodit prostě opravdu na tu 8 hodinu nebo chvilku po 8 a vlastně nikomu to nevadí, jako vycházejí mě s tím vstříc. Takže máš za sebou takovou tu, že objemovou část, kdy si nechá, no nebo ještě ne, že tu objemovou, to je asi teďka, ale ten jakoby první objem, to byl zároveň takový oddech, to si jel ten fast trénink a teďka si už jedeš trénink, kdy už je tam víc toho budování svalů, že už nepotřebuješ oddychovat, hej? Přesně tak. Teď už vlastně, jakoby, když to tak řeknu, tak jedu vyloženě do plných a snažím se co nejvíc nabrat. Ten Freeman jsem měl jakoby takovou tu oddychovku, uvozovkách oddychovku, samozřejmě furt tam jako si to odmakáš, ale byly to opravdu jenom 3 tréninky týdně a dneska vlastně cvičím tak, že vlastně za 2 dny odjedu celé tělo. Pak mám den volno a znova za 2 dny odjedu celé tělo. Je to vlastně jakoby těžko lehce ho odjedu. Trošku se mě to tam točí, ale to by bylo jakoby docela složitý na popsání. Je to fakt hodně složitý split, který mám fakt jako udělaný přímo na sebe, přímo na ty slabiny. Takže teďka, jak říkáš, jsem v objemové nějaké fázi, kdy se snažím nabrat co nejvíc svalů, samozřejmě v co nejčistší možné kvalitě, nebo v co největší možné kvalitě. Potom přijde nějaký takový jakoby přechodný období, kde dám tělu zase odpočnout na pár týdnů, asi zhruba nějakých 8 v plánu. Když si prostě odpočnu, budu se snažit držet váhu, držet nějakým způsobem kvalitu a potom přijde zase nějaká objemová, lehká objemová fáze, zase se budu snažit nalepit pár kilo a pak nějaký přechod. Ten trénink vlastně dvoufázový a že jedeš 2 plus 1, takže jakoby za 2 dny máš 4 tréninky, 3. den je volno, vlastně asi tak. A za týden teda odjedeš každou partii víc jak 2x, se dá říct. Tak, přesně tak. Tak. Je to z tvojí hlavy nebo jsi vycházel z nějakých principů od nějakého trenéra, ať už tady nebo v zahraničí? Ne, to je v podstatě čistě fakt z mojí hlavy. Mně se osvědčilo v dietě, že jsem chodil 6 plus 1 dvoufázově. Ale říkal jsem si prostě do obě mojej fáze tohle není moc dobrý. Potřebuji těm svalům dát trošičku jakoby prostor k tomu růstu, trošku jakoby nějakou regeneraci. Tak jsem si vymyslel přímo ten konkrétní split, kde samozřejmě třeba biceps necvičím tak často jako triceps, protože ho nepotřebuji tak upřednostňovat. Takže ještě tam jsou jakoby nějaký takovýhle vychytávky. V podstatě jakoby šířku zad vůbec jako necvičím. Zaměřuji se čistě jenom na hloubku. Je to fakt upravený vloženě na mě. Nikde jsem to prostě neskopíroval, protože nic takového neskopíruješ přímo na sebe. Podobný trénink jeli třeba Marian Čambal s Peťem Kováčem, když byli v Tajsku jakoby na takovým tréninkovým kempu. Když Majo přestoupil z amatérů do profi a vlastně mohl využít jiný postupy v té přípravě kvůli tomu, že ho nějaké věci nečekali mezi profíkama, který ho čekali nebo trápili v amatérech. Takže jeli do Tajska 3 týdny, dvoufázový trénink a nabral tam asi 10 kilo. V Kuwaitu vlastně se trénuje. To jsem slyšel. V Kuwaitu se trénuje taky 2x denně, většinou mají první trénink nějak před obědem, řekněme. Ten druhý trénink je někdy před půlnocí a jedou jakoby taky po každý jinou partii, ale nemyslím si, že odjedou celý tělo za 2 dny, podle mě je to tak za 3 dny. A nevím, jak tam funguje u nich ty dny volna, to vůbec netuším. Takže jakoby bude zajímavý sledovat, jak ty na tom nabereš, protože ty potřebuješ nabrat, to je jakoby to, co ti chybí, protože všechno ostatní máš. Teďka jsi tlustej a jí strašně moc. No. Jak si to užíváš, jaký to je?
já jsem dával teďka na stories, na to narážíš, jako nějak, jak jim, kolik mám teďka sacharidů. Hej. Prostě někde kolem 700. Ale jako tlustej si úplně nepřipadám. Já to říkám ze strany, protože tlustej nejseš, ale jakoby je to nezvyk oproti tomu, jak vypadáš na soutěžích, přitom ty můžeš být na soutěži o 5 kilo těžší a budeš mít takovou formu jako soupeři, víš? Jo, rozumím, rozumím. Ale jako užívám, mně to přijde jako úplně normální, prostě tak jako součást, jako ještě jim pod svý limity, ještě furt bych jako dokázal jít víc, ale snažím se pak nabrat to nejkvalitnější, aby to zbytečně se prostě nepřežírat, když vím, že ta váha furt jde nějakým způsobem nahoru a furt jako jsem schopný přibírat jako čistě, tak až se to třeba zastaví, tak maličko třeba něco přihodím. Ale jako jsem schopný třeba ujíst 800, 850, jako v pohodě celkem. Furt by to šlo. Takže kolik máš těch kalorií denně, protože ne každý sleduje tvoje stories? 5,5 tisíce teďka. 5,5 tisíce denně, každý den. To není jakoby nějaká jako denní challenge, ale takhle prostě každý den. Pamatuješ si, kolik Ilja Jefimčík zmiňoval v těch rozhovorech, že jí? Jo, to bylo, kolik že on to říkal? 10 nebo 15? Já si myslím, že 15, protože 10 tisíc, jakoby, myslím, že 10 tisíc, jakoby říkalo, že celkem dost lidí, jakože různý strongmeni, a on řekl, že 15, což je šílený, ani mi to jakoby nevychází, že to jde, protože to už je pak tolik sacharidů, že už je to, nemyslím si, že to dává. Ještě jakoby, když zmiňoval, jakoby, jak teda se stravuje, tak tam tolik sacharidů nebylo, ale jsou to strašní čísla. Jako taky mě to úplně nesedí, ale pravděpodobně nějaký tuky z toho hovězího nějak to nažene. Hej, tady to teda neplánuješ, tolik jídla. Neplánuješ, kolik to bylo, 700 gramů masa v každém jídle? Ne, to pro mě není reálný, absolutně. To jako, je to zbytečný. Nebo takhle, moje tělo to prostě nepojme, mám nějakých teďka 103 kilo, takže to prostě se nedá porovnávat. Plán je takových 93 na soutěži? No, rád bych víc. Jako nechci to hnát jako vyloženě na sílu, ale rád bych splnil to, co mi vlastně Ryan tenkrát napsal, vlastně prezident federace. A to je nějakých těch 7 kilo navíc, takže počítám. Rád bych měl 95-96 kilo na stage. To by bylo zajímavé. To by vlastně bylo víc, než co si nabral oproti roku 2018 pro ten loňský rok, viď? Tam bylo nějakých 5-6 kilo, přesně tak. No, to by bylo jakoby prostě... Hej. Něco podobného bych rád předvedl i teď. A jako zatím se mě to celkem daří. Teď mám nějakých 103 kilo a nemyslím si, že mám na sobě 8 kilo tuku a vody. Hej. No. Kdo ví? ukaž bicák? Hej, dobré to je. Jinak jedna věc k tvýmu tréninku. Zaujalo mě, že cvičíš vlastně stahování kladky a tu kladku nestahuješ pod sebe, ale před tělo. Víš, co myslím? Na tricep? Jo, stahování, no jasně, maličko před sebe. Aha. Jenom vyzkoušej jednu věc, klidně nahoď jenom jeden tricák, jakoby tak, jakoby si stahoval tu kladku před sebe, pojď jenom jakoby propni. A teďka s tou rukou zajď úplně, že za sebe. Pojď dozadu. Ještě. Cítíš to? Cítím. Tam je ta kontrakce mnohem silnější. Jakoby přemýšlel jsi nad tím, nebo to tak prostě nepotřebuješ cvičit? No tak samozřejmě nevím všechno, nemám, mám nějaký mezery, ale tohle jsem jim neskoušel. Právě mně přijde, jakoby, že tam udržím jakoby víc to napětí, když to mám před sebou, než když to tahám pod sebe, že tam to pak jakoby držej v podstatě jakoby ty šlachy, že ta ruka vypne. Když to mám maličko před sebou, tak furt držím ten triceps nějaký jakoby tenzi. Ano, to by jako by bylo, kdyby to rameno bylo nahoře. Ty, když máš to rameno dole, což ho máš, tak vlastně čím je ta ruka víc vzadu, tak jakoby ta kontrakce tam může být silnější, protože fakt, že to jde z toho ramena pryč a jde to do těch tricepsů. To byla jenom teďka taková jedna fun věc, kterou jsem ukazoval. Ale vyzkouším, děkuju. Vyzkoušej. A znáš kickback cvik? Jasně. Kickback se jakoby jezdí to, že se předkloníš a propínáš tu ruku. Vyzkoušej to tak, že si lehneš na břicho a jakoby zvedneš ty ruce nahoru. Že budeš ležet na lavičce. Jo, rozumím. Hej, a to je podle mě úplně nejlepší cvik na triceps, který jakoby nikdo nezná. Já jsem to v životě neviděl nikoho jet. Já jsem hledal video kickbacku, abych ho poslal jedné klientce
Našel jsem video brutálně vysekaný ženský na YouTube, která vlastně ležela na lavici, tak jsem to vyzkoušel na pár lidech, vyzkoušel jsem to já a ta kontrakce byla mnohem silnější než u toho kickbacku, přitom vlastně tam neřešíš to, jestli jsi předkloněný, takže i šetříš záda, protože ležíš na lavici. Jo. Takže toto zmiňuji kvůli tomu, že tvoje bicepsy jsou šílený, takže když ještě dohoníš ty tricepsy, tak to bude bomba, protože to je jakoby určitě to, co... Za každý typ na triceps jsem vděčnej. Hej, prostě vyzkouši. Já jsem vždycky lidem říkal, že já vím, z čeho ti narostou nohy, vím, z čeho ti narostou záda, vím, z čeho ti narostou ramena, ale ruce prostě nevím, protože ruce jsou tak individuální, že Phil Heath cvičí biceps hrozně špatně, víš? Podle mě z toho, co já vidím jakoby na YouTube a tak dále. A má nejlepší bicepsy skoro. Třeba Kai Greene cvičil bicepsy úžasně, ale on měl tu kulatou hlavu, jako máš ty, už když mu bylo špičku, 15 let, takže... Že jakoby tam je to hrozně o genetice a prostě nevím. Nevím, co funguje, ale vyzkoušej. Jasně, děkuju. Jinak ty máš v Pardubicích Zbyňka Slanáře, znáte se? Ne, neznáme. Jako znám to jméno samozřejmě, jako to je mi známý, ale nesetkáváme se nebo nejsme v kontaktu. Hej, on vlastně trénoval obrovský legendy československý kulturistiky, tak jakoby mě zajímá, jestli je v Pardubicích nějak víc známý mezi kulturistama. A nebo to je fakt, že není vidět, což jakoby potvrzuje i to, že jakoby nechce nahrávat podcast, protože nechce být vidět. Myslíš si, že by měli být vidět takový jiný lidi? Víš? No to si je právě úplně nemyslím. Hej, no já taky ne. Lidi by měli mít co předat. Právě dneska jsou vidět ty lidi, kteří právě k tomu moc nemají co říct, jako když to tak řeknu, nebo spíš raději ne úplně dobře. Jo? Nemají ty zkušenosti na to, aby mohli předávat věci dál. Hej, on je taková šedá eminence a vlastně trénoval opravdový legendy. To byla zajímavá doba, to byla doba, kdy ještě nebyli trenéři a on se trenérem stal, protože prostě měl pocit, že může pomoct způsobem, jakým ještě nikdo nepomáhal tady. Že by to ty kulturisty pomohlo dotáhnout trošku víc, co se jakoby stalo. Ty jsi teďka objevil vlastně i ve videu s Jirkou Vacka. Jaký to bylo? Tak, super, kluci byli úplně naprosto perfektní. Jako, strašně závidím tu partu, jakou tam mají, prostě jak se dokážou tam sejít a pobavit se a takovou tu uvolněnou atmosféru na tom tréninku. Hlavně jsem hrozně byl vděčný za tu příležitost tam s těma zacvičit, poznat se s Jirkou, zašli jsme potom vlastně na oběd a trošku si s ním popovídat a jo, jako bylo to fakt super, fakt jsem si to hrozně užil a když jsem z toho byl nervózní, jako já jsem vždycky prostě před nějakým nahráváním nebo natáčením, tak nakonec jsem úplně zapomněl na všechno a že tam nějaká kamera, já hrozně si to užil. Zrovna já jsem měl obrovskou radost, protože já to prostě beru tak, že kulturistiku dělá málo kdo dobře a že často ti, kteří jsou jakoby nejúspěšnější nebo nejznámější, možná jakoby ještě víc platí to, že nejznámější, tak to jakoby dělají nejhůř. A ty lidi, co to dělají nejlíp, tak jsou málo vidět, protože pro ty lidi je to nuda. A proto pro ně bylo úplně super, že ty jakoby... Že ty se dostal do té situace, že začínáš být vidět. Což jakoby znamená to, že jsi byl u Jirky Vacka, který je strašně sledovaný. A to je hrozně fajn, že jsi tam byl s klukama, že bylo vidět, jak prostě si s nima sedneš a bylo to pěkný. Nehledě na to, že ty informace, co jsi tam předal, tak prostě nikdo na českém internetu nepředává. Mám svoje takový jiný trošku postupy nebo metody stravování třeba i než ostatní, no. Je to tak. To, co se stalo, no nebo ještě jinak, tebe měl sponzorovat nějaký značky, které prodávají různý kaše, protože to, co se stalo na Instagramu, bylo úplně úžasný. To, co se stalo na Instagramu, já vidím prostě všude pohánkový kaše, nevím, a amarintový kaše, to ani neznám, víš? To je šílený. To jsou prostě suroviny, které opravdu tak tělu dají i něco navíc. Jsou to v uvozovkách, jakoby ty amarantový, něco jako quinoa, má to jakoby i širší spektrum aminokyselin, víc bílkovin a hromadu prostě vitaminů, minerálů. A to je pro mě jakoby to důležitý, jo? Že i do té přípravy zařazovat právě tyhle potraviny, protože samozřejmě tělo je v té dietě je v deficitu. Strádá, prostě vyplavují se, potíš se, ty minerály jdou pryč.
a potřeba to nějakým jakoby způsobem kompenzovat a nějak to tam dodávat. A já si myslím, že i přípravě prostě to může zabránit různým chutím, protože samozřejmě chutě na něco jsou třeba důsledek něčeho deficitního. Ať to je třeba minerály, to jsou prostě, ta dieta je třeba nějaká moc přísná, tvrdá, tak tohle to i může zabránit prostě nějakým chutím a ujetí v té dietě. A je to pouze o tom si vybírat pro ty kvalitní suroviny, které prostě tomu tělu dají aspoň jakoby o maličko něco navíc, než prostě jenom racio chlebíky a prostě rýže, jo. Tam jako nic jako z toho navíc nevytřískáš. Takže jakoby takový je můj pohled na tu věc. Ty racio chlebíky jsem vůbec nikdy nepochopil, když to bylo u nějakých holek, který fakt jedí do 100 gramů sacharidů, což je sám o sobě problém, ale pokud taková holka dá ještě ty racio chlebíky, kde vlastně jeden plátek má možná 10 gramů sacharidů, tak z čeho ona se chce vlastně najíst? To je tak hloupý, ty lidi nad tím vůbec nepřemýšlí. Jakoby těstoviny chápu, třeba když jsou celozrný, tak jakoby ty aspoň trochu zasytěj, i když nemá to nic navíc oproti tomu, nemá to žádný ty vitamíny, minerály, ale třeba ty racio chlebíky. Jsou různý třeba celozrný, já teďka jsem si hrozně oblíbil celozrný ječný těstoviny, jsou úplně skvělý, právě se to míchám s tím amarantem a jako užívám si to, je to skvělý. Ale třeba nějaký i žitnej chleba, který má nějakou vlákninu, ještě tak zasytí víc a můžeš ho sníst víc, protože nemá tolik sacharidů, že? Takže i do té diety se dá prostě použít nějaký celozrný žitnej chleba místo racia. Chtěl bys radši sponzora na maso nebo na tady ty kaše? To, asi na kaše, jo, ty výjdou opravdu na dost. Masakr. To je fakt drahý. To je drahý, ale je to investice do sebe, jako jo. Jasně. Já jako vůbec tohle to nějak neřeším, jestli to stojí prostě o 10 korun víc nebo míň. Prostě je to něco, co potřebuju na té své cestě, v té své filozofii. A hlavně mi to strašně chutná. Prostě je další prostě benefit navíc. Jaký je teda ten soutěžní plán pro rok 2020? Už víš, co tě čeká? Kolik to bude soutěží a kde? Plánu jsou zatím 3, takže co vím, tak bude opět ta soutěž v Maďarsku na podzim, to už oni tradičně mývají jak na jaře, tak potom na podzim. Na jaře to je vlastně Hungarian Grand Prix a na podzim to je to Vitaflex. Takže tam bych vlastně rád se znova objevil po roce. Určitě bych rád jel na British Finals PCA, to je jasný, to je takový jako to hlavní ten vrchol. A potom, týden potom by měl být vlastně tam, jak je za tebou teďka ta fotka, tak na tu federaci vlastně UKUP, taky British Finals. Tam by to mělo být týden po sobě, takže si udělám takovou dovču v Anglii a zůstanu tam. Myslíš si, že víc soutěží tam nebude? Určitě ještě něco přibyde, ale zatím PCA nezveřejňuje třeba tak dopředu ten kalendář, takže se ještě něco bude postupně objevovat. Možná třeba už konečně dopadne to Evils. ale priorita je pro mě vždycky bude PCA. Evles, pokud vím, tak už jsou vlastně na kalendáři IB pro závodu a to znamená, že zaplatili ten licenční poplatek, který jakoby stojí asi 30 tisíc dolarů pro open kategorii, takže pokud bude profi závod, tak si myslím, že bude i amatérský, protože jakoby ten amatérský může reálně něco vydělat, takže jakoby asi to bude. Budeš závodit proti Lukášovi Gabrišovi, nevíš? Záleží, jestli půjde podzimní část sezóny, ale samozřejmě bych se s ním jako hrozně rád potkal, protože my jsme docela v kontaktu, píšeme si a jsme takový naladění na takovou tu stejnou vlnu. Jste. Ale nevím, jestli půjde podzim, ale jako rád bych s ním stál na tom pódiu a nějakým způsobem se prostě poměřil, ať už to dopadne jako jakkoliv. Prostě, a hlavně Lukáš je skvělý člověk, hrozně mě inspiruje a hodně se od něj i mám co jakoby učit. Jak zveřejňuje svoje tréninky na stories, tak i z toho docela dost čerpám. Jako fakt zajímavý cviky, zajímavý postupy. Rád bych ho potkal. Prostě osobně ještě jsme se nepotkali, takže i kvůli tomu prostě pokecat naživo a poznat, jaký je ve skutečnosti. Good. Vy byste si určitě sedli, jakoby o tom vůbec nepochybuju. Když jsme nahrávali loni tu naši první epizodu, tak vlastně všechno bylo před tebou.
My jsme to stihli zrekapitulovat formou rozhovoru pro Masalem Fitness, ale plno lidí určitě tady ty rozhovory nečetlo, protože jakoby já taky v dnešní době ani nevidím tolik smysl v tady těch psaných rozhovorech, protože tam se ani jakoby pořádně nemůžeš vyjádřit. A ten rozhovor má být o tom, že ten člověk vyjádří to, co je důležitý, na co myslí, nebo na co se ten člověk, který s ním dělá rozhovor, ptá. Jaký to bylo porazit Molnára a co to pro tebe znamená? Protože já jsem několikrát říkal, že Molnár je vlastně takový, že underground king, je to nejlepší kulturista, který závodil před několika rokama mimo IBB pro ligu. On byl fakt, že nejhezčí, byl veliký, stále je veliký a nenapadá mě nikdo lepší do toho, tolik dosáhnu mimo tu IBB pro za poslední roky. To s tebou jakoby souhlasím. Teď nevím, jakoby, jak tu odpověď úplně uchopit, protože jsem si vědomý toho, že tam nebyl na 100%. Jo, to, takže to, jakoby ten pocit, samozřejmě ten pocit je úžasný, prostě vyhraj svoji první profi soutěž, je to, hlavně nás tam bylo fakt hromada, bylo nás tam prostě 11 kluků, takže ta konkurence byla a nikdo nemůže říct, ale bylo vás tam pár. Jo, jako je to úžasný a porazit jako jméno je super, jen na druhou stranu jsem si vědomý toho, že je to jednak poprvý nebo jedna soutěž a druhá to, že nebyl úplně 100%. A samozřejmě by mě těšilo víc, kdybych věděl, že do toho opravdu dupal a já ho porazil. Třeba se to stane letos na podzim, třeba se potkáme, třeba budu na něm vidět, že opravdu proto dělal maximum nebo aspoň něco, protože jakoby z toho loňska, co jsem měl možnost sledovat i v zákulisí a celkově tu jeho přípravu, tak bylo vidět, že prostě to je takový z povinnosti, že tam není ten úplně drive a jako on umí začarovat přes noc. Prostě toho vidíš, najednou úplně přijde někdo jiný druhý den, ale furt to není prostě ten 100% Molnár. Takže samozřejmě jako radost z té výhry je obrovská, to životní úspěch. Ale samozřejmě bych byl radši, kdybych ho porazil ve stejně jakoby top. Vítězství je tvoje, prize money jsou tvoje a to, že on se nějak rozhodl a formu neměl, to by jakoby nemělo tobě nic ubírat, protože ty tady to neovlivníš. Ty jsi odpracoval to svoje a vlastně ty jsi byl ten profesionál na té soutěži, ty jsi měl tu profesionální formu, kterou vlastně třeba i na konci roku ta stránka Bodybuilders Without Borders ocenila jako nejlepší formu roku 2020, což jakoby já jsem z toho byl nadšený, to je bomba. Český kulturisti nebývají na třetí stránce. Já vlastně každý rok, kokos, jak se jmenuje? Možná si vzpomenu, jak se jmenuje ten, on je to vlastně, je to Aziat a hrozně sleduje kulturistiku, myslím, že Kevin se jmenuje, asi ne. A všimnul si tebe a ještě ti jakoby ohodnotil jako nejlepší forma roku 2020. Jaký tady to byl pocit? Tak prvně jsem si toho všiml, takže mě skákali sledujících na Instagramu, hrozně. Víš kolik? To si nespomenu. To nevím, stovky a nebo třeba jako, přes tisíc? To byly spíš stovky. Ale jako najednou, co se to děje, tak jsem na to zabrousil a samozřejmě jako wow, tyjo, to jako takovýhle slova. Slova tam napsaný, když vidíš, jak tam sdílí Luka Sandou a prostě ostatní tyhle ty špičkový kulturisty a najednou jako ty tam, tak to samozřejmě potěší prostě kluk těch a poprvé v Openu a je to samozřejmě to podstat, já si vždycky vážím toho, když někdo takhle jakoby zveřejní a napíše k tomu prostě, že se tomu líbí ta forma. Teď jsem někomu jsem teďka ukazoval, jaký zprávy mi psala Tima Tretelová, když jsem jakoby o ní nahodil článek, anebo když s ní udělám rozhovor. Ona má 250 000 fanoušků na Instagramu, ale vlastně nikdo neprojeví takovou radost toho, když se o něm napíše článek jako Tima a ty vlastně mezi těma chlapama asi takový, že druhý, že fakt se z toho těšíš, což jakoby je super, protože plno lidí to bude jako nějakou automatickou věc, což jakoby můžou tak brát, jakoby není to podstatný, ale je prostě vidět, že teďka to hrozně žereš a že to pro tebe není tak možná to, jak to bere Molnár, že to není ta rutina, ale že je to něco, co pro tebe v tady tu chvíli hodně znamená. Tak já jsem si to vědomý, té síly jakoby těch nějakých médií nebo těch sítí, pro mě to je v podstatě něco novýho. O mě se jako dřív nějak jako nepsalo, že jo, nebo nebyl jsem známý, tak samozřejmě tě to těší a tím způsobem si to jakoby užíváš. Ale furt jako se snažím zůstat
nohama na zemi a prostě být za to vděčný, protože to taky jako nemusí trvat vděčně nebo věčně a prostě každý článek se počítá. Já jsem to i nedávno prostě říkal, i potom při jednání prostě třeba sponzorama nebo partnerama, najednou prostě můžu ukázat, ale podívejte, tady se o mě ptalo prostě v Maslen Fitness a už to taky má nějakou jinou váhu, takže to se všechno nabaluje a já jsem za to strašně rád. Jedna věc je to, že o tobě píšu já, druhá věc je to, že tě házejí na stories fanoušci. A fakt, že těch lidí je hodně, kteří tě mají rádi, sledují tě, říkají o tobě, že jsi jejich vzor, nebo že prostě jsi ten kulturista, který to dělá dobře a správně, a že tak by se to mělo dělat. Jaký je tady to, že tolik lidí o tebe projevuje ten správný zájem? Je to skvělý, když můžeš, nebo já aspoň mám pocit, že ty lidi ovlivňují nějakým dobrým směrem. Že prostě, když to tak řeknu, tak v té dnešní době prostě těch dopingových látek a všeho, tak se prostě snažím trošku na ty vrata tlačit z druhé strany a prostě ukázat těm lidem trošku tu zdravější cestu a ovlivňovat je spíš právě těma tou stravou, že prostě není nutný v dietě prostě hladovět, že prostě není nutný to mít úplně zaříznutý, že prostě o tom to není. Že si musíš najít jako nějakou cestu nebo nějakou, jak já říkám, snažit se co nejvíc jíst a zároveň hubnout. A ne co nejméně jíst a ještě to nějak přežít. Jo, prostě dát tomu tělu prostě to, nějaký maximum, ale aby byl ten progres. A jako samozřejmě mě to hrozně těší, že lidi nejenom, že prostě dají nějaký stories, ale že si dají tu práci a napíšou ti sami prostě od sebe, hele tyjo, prostě tohle je super, tohle jídlo mě inspirovalo. Začal jsem, třeba přišla zpráva od kluka, ale začal jsem jíst ty kaše a najednou se mě konečně pohla váha. Jo, prostě super, mám progres. A to tě prostě potěší, jo, že ty lidi posunuješ prostě nějak trošku dopředu, nebo aspoň já mám z toho takový pocit. Pojďme dále trošku hodnotit tu tvoji sezonu. Kdo je nejlepší kulturista, s jakým se spotkal na stage, jakoby fakt, že tím, jak vypadal? Protože největší jméno to je asi Ronnie Rockell, na což se tě taky zeptám, ale kdo byl prostě nejlepší kulturista, proti kterýmu si loni závodil? No, myslím si, že jednoznačně vítěz British Finals. To je vlastně jeho Afričan, tuším, a to jméno bych zkoumalil, takže já ani nebudu zkoušet vyslovovat, ale vítěz určitě PCA British Finals, ten byl skvělý, naprosto dokonalý. Jak by si třeba vedl, kdyby závodil v profilize? Byl by úspěšný nebo by ještě potřeboval nějaký čas? To se hrozně, nebo pro mě se to hrozně těžko hodnotí, když ty dva lidi nevidím prostě vedle sebe. Jo, tohle, jako nedokážu to jakoby zhodnotit, asi pravděpodobně by musel jít do 212, protože byl jakoby menší vzrůstově. Já jsem nikdy tu top špičku vlastně třeba z profiligy z IFBB na vlastní oči neviděl, takže já v podstatě to nedokážu vlastně ani posoudit. Jak dobrý je Josh Maley, který má asi přes 130 kilo, má ke 2 metrům? Já osobně, on prostě těží z toho, že je fakt velký, že je obrovský, ale třeba ta forma, jakou měl teď naposled, se mi až tak nelíbila. Jo, nebylo to nic, čeho bych si úplně sednul na zadek, to jako ten vítěz, ten byl prostě, ten měl všechno. Tam prostě byla forma, tam byly prostě krásně separovaný svaly, všechno tam prostě bylo jako vyladěný, ale ten Josh byl prostě pak jako hodně velký, jako měl nějakou jako dobrou formu, ale nebylo to úplně to, co bych třeba od někoho jeho jména, od vlastně mistra Universe i jakoby v nabě jako očekával. Myslím si, že tam ještě jako prostor pro zlepšení určitě, ale je obrovský. Prostě on zaujme těma kilama, tou stavbou, tím prostě Vikings lookem a jako je hodně, hodně zajímavý. Prostě taky nejde se na něj nedívat. Jo? Takže prostě každý si ho všimne. No a ten Ronnie Rockell, on vlastně končil kariéru, teda soutěží, kde jste byli oba dva a ty jsi stál vedle něj. Ale to je taky nepopsatelný. My jsme se vlastně potkali už den předem na nástřiku. Samozřejmě jsem ho poznal, že jo, tak jsem se s ním začal bavit a on říkal, že prostě to už je jeho poslední show a že prostě končí a že se bude prostě věnovat klientům a trénování a rodině. Prostě bylo na něm vidět, že to je takový spokojený tatík a že si to tam prostě jde užít a jako bylo mi ctí stát pak vedle něj hnedka na tom pódiu a jako by se takhle jako rozloučit s ním, když to tak řeknu. A
furt prostě vypadal skvěle, prostě velký, samozřejmě taky už ta forma nebyla taková, ale prostě furt ta, to z něho prostě je cítit, prostě ta kulturistika. To je vlastně kulturist, který byl šestý na Olympii, což do pekla. To je něco, co se třeba ani nepovedlo, myslím, Ramimu v roce 2018. Hej, myslím, že Rami byl mimo top 6, takže ten Ronny Rochla za sebou má obrovský výsledky, obrovský skalpy, fakt, že super kulturistu. Kulturistu, který se v podstatě dají považovat za legendy. Já nevím, jestli bych o něm řekl, že je přímo legenda, protože pak bych to asi musel říct o tolika dalších kulturistech, ale a je to kulturista, který byl strašně úspěšný i přesto, že jakoby nemusel být. On byl obrovský profesionál a tak se ho já budu pamatovat. A pak vlastně teda zjistil, že má cukrovku, tuším, jakoby je s tím dokázal bojovat. Chvilku mu to trvalo a pak se jakoby vrátil a byl celkem dobrý. A bylo zajímavé, že se prostě rozloučil na takový soutěži vlastně ve federaci, která je úplně mimo IBB a i tak jakoby tam šel a udělal tu přípravu. I když to asi nebylo tak tvrdý jako dřív, ale asi ne. Člověk, spokojený děda. Přesně tak. Přesně takový prostě tatík, táta od rodiny. Tak, ale my jsme si to tam všichni užili, ať už jsme dopadli jakkoliv. To se mě právě jakoby na tom PCA nebo na té lize profi hrozně líbí, že tam jako nikdo si na nic nehraje a prostě ať dopadneš jakkoliv, tak dopad a řekneme si akorát, hele, příště ti nakoupu prdel a to je všechno prostě, jo, a jde se dál. My jsme se tam fakt hrozně užili. Super, super. Těším se na to, jak to bude vypadat letos. Prostě doufám, že budete růst, protože je to potřeba. Elite Pro teďka se spekuluje, že jim dají startovní na soutěžích pro profíky a IBB Pro Liga tam má jakoby svoje mouchy, o kterých všichni víme. Takže fakt doufám, že se tady objeví něco, co jakoby bude změna, protože ta změna je důležitá. Změna může být v říjnu, ten Athleticon, soutěž, kterou pořádá The Rock. Sleduješ to? Jo, sleduju. Zatím teda vím, že to bude někde v Atlantě, ale ještě mám pocit, že nezveřejnili přímo to konkrétní místo, kde to bude. Nějakou halu nebo nějaký prostor. Teďka to říkali v nějakém posledním videu, kde to bude. Bude to jakoby obrovský expo, kde kulturistika jakoby nebude to hlavní. Ta soutěž se myslím bude jmenovat něco jako World Icon Classic. A tuším, že by tam chtěli udělat jakoby NPC mistrovství světa, že vlastně závodníci napříč zeměma by závodili jakoby a reprezentovali by svoje krajiny. Tak jako je to mistrovství světa v kulturistice v IBB. Takže jakoby to je takový plán a tu soutěž by měl jakoby promovat, nebo promotor soutěže by měl být Robin Cheng, který vlastně několik let, možná desítku let byl promotorem Olympie. Takže asi to bude velkolepý, bude to zajímavý. Určitě to bude hodně sledovaná soutěž, hodně očekávaná. Tak jako věřím, že to nesklame. Jak jsem slyšel i z toho vašeho podcastu vlastně s Máriem, tak právě říkal, že tam budou hrozně hezký prize money, takže to bude určitě věc, která natáhne spoustu dobrých kulturistů. A doufám, že se bude na co dívat, protože mě jako fanouška to strašně zajímá. Co ty očekáváš od toho roku 2020? Máš nějaký tipy na to, jak se bude dařit třeba českým kulturistům, na to, kdo vyhraje Arnold Classic, kdo vyhraje na Olympii, jestli tam bude Sean Roden, nebo tam nebude Phil Heath a tak dále? Můj tip na Arnolda je William Bonac. Myslím si, že on to vyhraje. Hrozně, nebo myslím si, že letos bude, jako nechci to úplně jako tak jako říkat, ale to je takový můj pocit, že letos bude nejlepší Čech Slavoj Bednář. Wow. Je to možná jakoby, takový silný tvrzení, ale mám z něho takový pocit, že to zase někam postune úplně jinam a že bude neskutečný. Takže já si myslím, že Sláva se dostane na přední pozice na New York Pro a že možná si udělá tu nominaci na body, na Olympii. On byl hodně férově hodnocený v té Americe nebo jakoby v Kanadě v loňském roce, takže já doufám, že zase bude dobře hodnocený na tom New York Pro. A on má jakoby postavu na to New York Pro. On je obrovský, on je vyřezaný. A jak jsem jakoby říkal, že on byl pro mě jakoby největší překvapení v tom loňském roce. V tom, že já jsem fakt nečekal, že se tak zlepší.
to, co s Burákem vymysleli, tak to bylo fakt super. A pokud on dokáže zvládnout hlavně ty pózy z boku, tak jak je potřeba, skovat tam ty slabiny a ještě víc ukázat ty silné stránky, který má fakt, že obrovský, tak to bude zajímavý. Já taky nejsem jistý, že Lukáš Musaděl postoupí na Olympii. To jakoby není jistota. Beran dával teďka na studii, že plánuje asi jenom New York Pro a pak Everest, takže já nevím, jakoby, jestli, já nevím, jestli on se pokusí o tu Olympii. Milan Čarek zase půjde tu svoji těžkou sezonu, začátek asi New York Pro, takže to je prostě těžký. A jestli Milan nesnaší teďka ty soutěže v Evropě, jakože on proto důvod má, protože to rozhodování tam nebylo férový, tak to je fakt těžká sezona. Hej, a Slavoj, já mu přeju jediný, a to je férový rozhodování, který on loni na dvou soutěžích měl, na dvou neměl a byla to obrovská škoda, protože kdyby dopadnul dobře v Evropě, tak dopadne podle mě v Americe ještě líp. Ale to tam jakoby chybělo. A fakt, já jsem neviděl moc kulturistů, co mají lepší hloubku zad, jak on. Neviděl jsem víc, mnoho kulturistů, kteří mají takové kvadricepsy, hamstringy jako on, takže pokud on prostě ukáže ty silné stránky a ty slabiny tam nebudou vidět, tak wow, těším se. Jako on už teď vypadá fantasticky. A to je 12-13 vlastně do soutě. Vypadá skvěle. A s jeho prostě drivem a s jeho vůlí, jako já jsem přesvědčený o tom, že to bude letos jeho nejlepší sezona a že bude fakt neskutečný. Přeju mu to. Já všem to přeju, samozřejmě. Kdyby tam mohli být, nebo kdyby se tam dostali všichni, tak to je pro mě jako úplně to nejlepší. Ale je to takový můj tip pro ten letošek, že Sláva bude z těch kluků asi nejlepší. Myslím si to, nevím proč. Zajímavé a jakoby je to nepravděpodobné, ale není to blbost, není to hloupá myšlenka, protože on je z nich jakoby největší. On má největší ruce, má největší nohy, má nejlepší záda. Lukáš Osladil má teďka jeden z nejlepších bicepsů ze zadu v té kulturistice, ale zepředu to není takový. Zepředu tam jakoby chybí ta estetika a Lukáš prostě těží z toho, že v té topce ti kluci prostě nedělají formu. On má formu o 2-3 lepší. A těším se na to, bude to zajímavý. Olympie, jak to vidíš? Heat, Roden, Kai Green, nebo ani jeden a ani třeba Hady Čopan? Tohle to je strašně těžký. Tam je těch proměnných tolik, že to nejde ani ty pro, ale pravděpodobně Kai Green se asi neobjeví. Ve Fila taky moc nevěřím. Co se týče té politiky a IFBB, tak si nemyslím, že nastoupí Sean. Pravděpodobně, jako, no kdo by tam mohl tím nějako, možná ten Remy, prostě když udělá konečně formu a všechno bude, jak má. Nebo můj oblíbený Cedric, když taky by udělal formu. Jeden z těchto dvou bych si přál, aby to byl, buď to Remy, nebo Cedric. No a víš, co je fajn u tebe, že u tebe nikdo nebude říkat, že tak udělá teďka tu formu nebo ne? Co když udělá formu? Bože, jaký by to bylo, kdyby udělal formu? To jsou ty věci, které jsme říkali. 10 let se to říkalo o Brandu Karim, říká se to o Akimovi Williamsovi, říká se to o Bikramim, Cedricovi. Těch kulturistů je tam ještě mnohem víc. A přitom to jsou jakoby ty nejlepší kulturisti na světě. Oni mají problém s formou. To je šílený. To má být jakoby to, co má mít každý. A pak se má rozhodovat tím, jak dlouho cvičíš, tak jak asi budeš veliký. A ta tvoje stavba, ty predispozice, které máš pro kulturistiku, ty predispozice, které měl už v 60. 70. letech Sergio Oliva a byl větší než kulturisti další dekády, protože prostě měl takovou genetiku. A teďka vlastně, když se podíváš na tu topku z Olympie, tak genetiku tam měl jenom Brandon Curry a za ním byli jakoby kluci v úvozovkách bez genetiky, protože když si dáš Hadio Chopana nebo Williama Bonaka vedle Flexe Wheelera, Kevina Levroneho, Chrise Cormiera, Miloše Šarševa, tak prostě to je genetika versus kluci bez genetiky. Já jakoby nechápu, co se v té topce děje. Cedric má v hlavě to, že já tomu nechci tolik obětovat. Tak asi jakoby to je ta jeho výmluva, protože nemá formu. A nevím, jestli je to ten přístup. Jakoby. Určitě to není přístup šampiona, ale asi to možná není ten přístup, který potřebuje mít, protože to asi není jenom o tom obětovat tomu nějak hodně. To je možná o tom mít nějaký plán a toho se držet a souhlasím. A dělat to chytře.
Jako já třeba mám pocity loňské vlastně Olympie 2019, že tam byl 100% v podstatě asi jenom Hady a možná ten Patrick Moore. Ale jinak tam jako měli všichni dle mýho nějaký rezervy. Možná ještě Dexter. Dexter ten byl taky skvělý. Tam už jako asi moc v tom věku nic moc nevím, myslíš, ten byl jako formu měl skvělou. Ale Curry, ten byl tak ani ne na 90% a stejně jak mu to stačilo. Rok 2020 bude pro mě osobně ten nejzajímavější rok v kulturistice za těch 13 let. Teďka to bude co kulturistiku sleduju a že prostě nevím, kdo ji sleduje víc a určitě někdo, jo, ale těch lidí moc nebude a je to vlastně na tolika frontách. Je to 212, je to Open, je to Elite pro mě zklamalo v loňském roce, protože se podle mě neposunuli vůbec nikam. IBB pro mě taky zklamalo, ale jsou tam prostě veliký věci, které můžou přijít, ale jakoby na to se těším a pak samozřejmě ty, Lukáš Gabry v TPCA a těším se na to, to je ta soutěžní stránka, pak je ta stránka mimo, pak je ta stránka to, jak budeš vidět ty, to, jak budou vidět vůbec třeba úspěšní mladí kulturisti, jako je Kuba Kolínek, Jirka Kočvara, prostě kluci, kteří dělají výsledky na těch mistrovských soutěžích, který vlastně moc lidí teďka neděláš, jdou na Diamond Cupy, ale my tady máme kluky, kteří to dělají naturálně a závodí na těch soutěžích, které jsou jakoby důležitý. Takže já se hodně těším. Na co se ty těšíš nejvíc v tom roce 2020? Asi na to New York Pro. Aha. Na to se hodně těším. Tam to bude fakt zajímavý. Bude tam spousta našich kluků, což prostě fakt jako pro fanouška prostě bude úžasný. To bude fakt úžasný sledovat. A samozřejmě Olympie, tak to je vrchol. Na to se člověk těší prostě hnedka, jak končí jedna, tak už se těší na tu druhou. No a taky se těším jako na svoje soutěže. Jako kdybych neměl brzdu v podobě Hanči, přítelkyně a Lukáše Gabryše, který mě říkají, nechoď jaro, potřebuješ narůst, tak jako už jsem takový, jako že už bych klidně šel, ale mají pravdu a já se to taky uvědomuji, že je potřeba prostě tomu dát čas do toho podzima a těším se, až tam budu zase stát. Hej, to je taková Luboš, ta odměna, ta třešnička na dortu. A hlavně neměj ten přístup a nikam nespěchy, protože to tě v kulturistice nikdy nic nedá. Pavel Brand ukázal, že to, že dáš rok pauzu, že rok nebudeš vidět, vlastně vůbec nic neznamená, pokud ten tvůj návrat bude velkolepý. A teďka se jakoby o to pokouší znova a já si myslím, že i nadále je jakoby tím nejsledovanějším českým kulturistou, že nikdo nemá takový zájem, jako Pavel Brand od těch fanoušků. A hej, nikam nespěchat, vydržet co nejdýl. Zdravíme Dextra Jacksona, který bude zkoušet vyhrát Arnold Classic po šestý v 50 letech, což je něco šíleného. A já věřím, že on prostě vyhraje letos další soutěž, minimálně jednu, asi to vypadá na Arnold Classic v Jižní Americe, kam se prejchystá. Hej, prostě neměj ten přístup, jenom se vyvíjej, tricepsy, můžeš cvičit možná líp, ale v tom přístupu... Určitě. V tom přístupu prostě to je bomba a všimlo si to hodně lidí v Česku, že prostě jsi oživení a je to vidět, že se o tebe ty lidi zajímají, protože tolik zmínek na stories nemají ani ty kluci, kteří mají prostě 5x, 10x víc sledovatelů jak ty, a všechno jenom poroste. Ty jsi jakoby na začátku, až vlastně ten loňský rok pro tebe byl opravdový start z toho pohledu sociálních sítí, protože ty závodíš přece jenom mnohem díl, než je ten loňský rok, ale loni to byla raketa. No, loni to byl mazec. Jako, máš pravdu, jako nechci nic jako doloženě uspěchat, chci to dělat furt po svým a hlavně mám rád jídlo, že jo? Prostě kdo jako nemá rád jídlo, tak se umí co nejvíc celý rok a i v dietě, že jo, tak to je takový to jako na čem si zakládám, aby to tělo prostě nestrádalo. Prostě já pak mám rád jídlo, já vždycky jedno dojím, i teď v objemu a už se těším prostě na další a jako užívám si to, ať jo, prostě baví mě to celá ta cesta, celý to všechno okolo. Ráda. Nějaký vzkaz nakonec pro lidi, co poslouchali až do konce? Doufám, že teda vydrželi nějaký až do konce. Vzkaz.
dělejte to chytře, prostě, no, nebo takhle, používejte selský rozum, nějaký kritický myšlení, to hodně používají tohle slovní spojení kluci z toho institutu moderní výživy, od Lukáše Roubíka a Míry Špindeláře. Prostě kritický myšlení, vždycky, když někde něco uvidíte na Instagramu od různých lidí, tak se nad tím zamyslete. Prostě nemusí to prostě vždycky být úplně OK, nemusí to být dělaný prostě pro všechny univerzálně, prostě nějaký metody nebo doporučení, prostě se nad tím zamyslet, jestli vám to může sedět a celkově se nenechat tolik plně ovlivňovat, to prostě používat vlastní hlavu, to je podle mě to nejdůležitější. Super, tak jo, já ti děkuju za tady to nahrávání, teďka doufám, že se to všechno uloží tak, jak má. Doufám, že bude zvuk dobrý, že nás za to moc nebudou lidi hejtovat, že to prostě šlo poslouchat, protože je to první pokus. Jsme pokusní králíci. Jsme pokusní králíci a první pokus tak snad vyšel aspoň na trojku, což je dobrý. Děkuju, Luboši. Já děkuju za pozvání a snad se brzo uvidíme.